Liščí taktika. Lev otevřel tlamu přímo před nosem jedné ovečky. Zeptal se, jestli se jí zdá jeho dech ošklivý. Ovečka odpověděla ano. Hloupá, řekl lev a utrhl jí hlavu. Pak položil stejnou otázku vlkovi. Ne, odpověděl vlk. Pochlebníku, zařval lev a roztrhal ho. Pak se se stejnou otázkou vydal za liškou. Abych řekla pravdu, pane, odpověděla mu liška. Mám takovou rýmu, že vůbec nic necítím. Žák jednoho filozofa zašel navštívit svého mistra, který umíral. Zanech mi, prosím tě, trochu ze své moudrosti, poprosil ho. Mudrc otevřel ústa a řekl mladíkovi, aby se mu do nich podíval. Je tam můj jazyk? Zeptal se ho. Samozřejmě, odpověděl žák. A jsou tam ještě mé zuby? Nikoli, odpověděl znovu žák. A víš, proč jazyk vydrží déle než zuby? Protože je ohebný a přizpůsobivý. Zuby vypadají dříve, protože jsou tvrdé. Nyní jsem ti předal vše, co má cenu vědět. Není nic dalšího, v čem bych tě měl vyučit.